Jedinečné zatapovací zařízení Salente Freshie oceníte při jakékoliv domácí činnosti. Salente Freshie najde uplatnění jak v kuchyni, kde ho ocení především hospodynky a matky v domácnosti, tak i v domácí dílně, která se díky Salente Freshie stane pro každého kutila přehlednějším místem. Používání Salente Freshie je velmi nenáročné. Do provozu ho po vložení 2 kusů tužkových baterií zvládne uvést skutečně každý. Se Salente Freshie lze skladovat potraviny a tím udržet jejich čerstvost po delší dobu a zvýšit jejich celkovou trvanlivost. Salente Freshie rovněž ochrání vaši domácnost před nepříjemným zápachem, který způsobují zbytky či odřezky jídla. Jednoduše je zatavíte do igelitového sáčku a už je neucítíte. Nejenom v kuchyni nalezne Salente Freshie využití. S jeho pomocí lze zatavit větší množství drobného materiálu, jako jsou šroubky, sponky či korálky, a tím zabránit jejich ustavičnému ztrácení. Citlivé doplňky domácnosti lze díky Salente Freshie ochránit před zaprášením a ušpiněním. Často používanou elektroniku, jako například dálkový ovladač, lze také zatavit a pomocí horkého vzduchu vytvořit přilnavý obal pro pohodlnější používání. Pokud po delší dobu uskladňujete oblečení nebo jinou tkaninu, Salente Freshie ho ochrání před prachem, vlhkostí a plísní. Salente Freshie, vaše čistá domácnost.